Nezvladatelný, chytrý dítě s blbým rodinným zázemím najdete na každé škole. Hledáme řešení, nějak se dohodněme. Se školou, s rodiči. Já se mám dohodnout, jo? Chci to vyřešit tak, nebo tak. Študenti aj učitelia, obete nefungujúceho systému. Jsem tady od toho, aby na školách nedocházelo k šikaně. A jeho verní sluhovia. Ani žáků, ani učitelů a hodlám svou práci dělat. Co je? Můj syn je originál a já nejsem špatná matka. Ale nestačilo to už. Začněte znova. Každý z nich niekedy potrebuje svojho ochrancu. Nový český seriál v premiére vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.